Ahojte lidi, jaký jste měli týden? To si tak člověk pracuje a najednou mu firmní notebook začne vyhazovat exkrementy v podobě třeba tohohle článku. Byl jsem z toho krapetně seboj, protože jsem se rozhodl, že jí budu věnovat tak nějak jenom ty víkendové dny a najednou se na něj musí člověk dívat už i přes týden. No ale to by to nesměla být Adéla, aby tady ta omluva nevypadala stejně jako sbírka, kterou dělala minulý týden, že jo? Sebestředná, neupřímná hra na city, bez jakýchkoliv důkazů a ve společnosti jejího našeptávače Pepy. No ale konec zřečí, pojďme se na ten zázrak podívat. Ty kráso, 1500 lidí. Tak to jo, 1500 lidí, tak to je mazec. No mazec je hlavně to, jak dlouho trvá, než se vymáčkne. Já bych tady to video strašně rád prostříhal, ale to člověk musí slyšet, jakým způsobem ona komunikuje. Protože jsem si to vymyslela, já jsem o to potratila, já jsem nikdy nepotratila, protože to, co bohužel bejvalej řekl veřejně na streamu, tak je to pravda. Je mi to ostuda ve 31 letech se k tomuhle přiznávat, proto to budu v dubnu řešit na gynekologii. Je to ostuda, ale prostě s mým problémem, co mám, proto jdu na gynekologii. Pst, ty sama seš problém a ten na gynekologii nevyřešijou. To bych musela být panenka Marie Svatá, abych otěhotněla. Protože všichni to víme, že prostě u mě nejde otěhotnět ještě, bohužel. Já vím, že to je ostuda skoro ve 31 letech. A já bych upřímně řekl, že to není zas taková ostuda. To, že je to neobvyklý, je druhá věc, ale největší ostuda tady v tomhle je to, že ty máš ve svých 31 letech potřebu si vymýšlet věci, jako je právě tohle. Ale prostě proto jdu v dubnu na gynekologii, aby se to vyřešilo. A abych už nebyla, já to řeknu normálně to slovo, jo, Zlato, teď se na mě nezlob, ale já jsem použil jako i znamení tadyhle to slovo. Ale prostě panenka, budeme upřímní. Je to ostuda ve 31 letech, já se za to stydím, je to hrozná ostuda ve 31 letech, jo. Mě to štve, protože já bych v budoucnu chtěla mít miminko, že s tím problémem, jestli ho nezačnu řešit, nikdy těhotná ani nebudu. Už víte, co jsem myslel tím neupřímným? Je to video, kde se chce omluvit všem svým divákům a vlastně zase jenom mele sama o sobě, protože ona je hvězdou tohohle show. Ani nebudu prostě žít normální život. To si způsobila sama, ty panenko. Takže proto přítel mě odveze do Příbramy na moji gynekologii, teda do Příbramy. Já v tom mám bordel, protože některý doktory mám v České Lípě, některý doktory mám v Příbrami, protože ty mý doktoři jsou prostě fakt super, jsem s nima spokojená. Ten pocit mít úžasný super doktory, ale nechodit k něma, protože prostě proč by, že jo? Do České Lípy mě odveze můj přítel, protože tam mám svého skvělého gynekologa a musím se prostě na gynekologii nechat vyšetřit. Bohužel, musím. Konečně jsem se dokopala, objednala jsem se i k psycholožce, takže budu s psycholožkou řešit svůj psychický problém. Jako už 100krát předtím. Jo. A proto jsem se chtěla všem maminkám, všem tatínkům, co při těch ženských jsou, omluvit za to, že jsem lhala o potratu. Byla to velikánská chyba a teď to dobře vím, že to fakt byla chyba. Ne, milá zlatá, to, co jsi řekla, není chyba. To je prasárna. Chybou seš tady totiž ty. Za další. No ono je toho víc, tak povídej, za co se musíš ještě omluvit. Chtěla jsem se omluvit, to je velikánská chyba, protože mi to řekl pan záchranář a ten o tom, co jako ví, když mě nevyšetřil v té sanice. Nevyšetřil mě, neudělal mi odběry, nic. A na psychiatrický ambulanci, kam mě odvezli, taky mi neudělali odběry, nic. Tak jak můžou říct, že mám panickou ataku? Já se omlouvám, že jsem lhala o tom, že mám panickou ataku, ale mě to řekl záchranář sanice, jak mě odvezli tenkrát. Jo, tak promiň, ale na tebe se stačí podívat a člověk ví, že nejseš normální. Z té hospody, jak jsme se hádali s bývalým, a řekl mi to psychiatr na pohotovosti. Jo, a zrovna to, jak se schovala v hospodě, tak to je hodně známý. Ale jak oni to můžou vědět, když mi neudělali odběry? Máš jenom strach. Neudělali mi vyšetření. Ty se do toho, Pepo, nepleť, ona už je dospělá a může nosit dospělácký oblečení. Ježiši! Děkuju za pusinku, kolik vás tady je? 2600 lidí. Jo, takhle běžně vypadá video o omluvě. Raduješ se z toho, kolik máš diváků a nějaká mánička odvedle ti musí radit, co říkat. Prostě jsem se chtěla omluvit, protože prostě mě to je trapný. Přítelé prostě začínají psát opravdu nemocný lidi, který prostě ze mě, jak si vymýšlím ty svoje choroby, mají prostě psychické problémy. A to já nechci, tohle to já jsem nechtěla. Já jsem těm nemocným lidem, co mají plácnu rakovinu, mají doopravdy panické ataky, doopravdy mají prostě migrény a tak dále. Já jsem nechtěla prostě tohleto. Já jsem tohleto nechtěla, já jsem těm doopravdy nemocným lidem nechtěla přivodit psychické problémy kvůli mě. Já jsem tohleto nechtěla, já se moc omlouvám. Tohle jsem nechtěla. Já jsem jako mluvila, že jsem si
vymýšlela ty nemoce. Tak se za to moc omlouvám, že jsem si vymýšlela byla to největší chyba, co jsem mohla udělat, vymýšlet si nějaký diagnózy, když jsem dlouho nebyla u doktorů na vyšetření. Proto v dubnu budu mít náročný měsíc, protože jsem objednaná na gynekologii, jsem objednaná k paní psycholožce, ještě se objednám k psychiatrovi. Jo. Já strašně doufám, že ti minimálně psycholožka doporučí skončit na sociálních sítích, protože ty nepřestaneš. To je to pošahaný divadlo, který už děláš přes 2 roky, jenom bohužel teď k tomu už máš i scénáristy. Jsem objednaná, jak si to nepamatuju, já těch doktorů mám strašně moc. Jo, ještě se musím objednat k oboďákovi na ten duben a ještě se musím objednat na kardio, kam musím s tím srdíčkem nemocným chodit a ještě se musím objednat na oční, já přemýšlím, jo, a na alergologii ještě. A... Já ti nevím, to už ani není o přemýšlení, jako spíš o vymýšlení, co ještě by na sobě mohla najít. To je asi všechny doktory, co já navštěvuju. A já bych vám tady chtěla něco ukázat, protože já některé určitý alergie opravdu mám a já bych vám chtěla přečíst, co mám alergie, až najdu tu zprávu. Jo, ještě vám chci přečíst, že doopravdy nekecám, tady mám zprávu z neurologie. Jo, jako hele, ona doopravdy nekecá. Co je psáno, to je dáno. A co teprve v moment, kdy člověk na ty papíry ani nevidí? Jo, vidíte, ještě na neurologii se objednám. Já opravdu mám neepileptický záchvaty, já mám opravdu nelžu, já mám neepileptický záchvaty neurologie. Nelže, s Davidem byli pomale každý den a s Honzem nebyli ani jednou. Že by náhoda? Nebo zázrak? Pacientka sledována pro PNES, nyní kompenzována v péči psychologa a psychiatra. Nyní? A kdy naposledy? Jestli tam vůbec někdy byla? A brala jsem normální lék, co je na normální epilepsii. Brala jsem Lamotrix. Brala jsem jeden ráno, jeden večer. Alergická diatéza, alergie potravinová, což je blbost, protože já lepek normálně jíst můžu. To je blbost. Když to podáš tímhle způsobem, tak to vypadá, že si fakt všechno vymýšlíš. Co mi tam ta neuroložka napsala, to je blbost. Já lepek normálně můžu. Já jsem vám chtěla najít ten papír, kde mám napsáno, jaký ovoce opravdu nesmím. Vydržte. Tady zase. Srdeční vada v mládí po operaci. Takže srdeční vadu, to opravdu jsem měla to operovaný srdíčko a mám tady 2 kovy. To si fakt s tím srdcem se nevymýšlím. A tohle bych ti sežral. Podle mě ani žádný srdce nemáš. Podle mě seš jenom nějaký zrzivělej robot bez schopnosti projevit jakýkoliv cit. Díky ten brek před chvilkou byl jenom hranej. Hele, tady mám ty ovoce, co nesmím, jo? Alergie, zinat, Tohle ovoce miluju. Seš lehačkou, je to bašta. To jsou jedny antibiotika a tady mám to ovoce. Teď vám přečtu, co nesmím. Potravinové. Jahody, ananás, jablko, hrušky, rajčata, česnek, rybíz, oříšky, chlor, komáři, sprchové gely, ale já na to kašlu, protože já nechci smrdět. Já chci svýmu chlapovi vonět, takže já na to kašlu, i když mě, jako je pravda, že včera mě mega svědilo tělo, co si budem. Fuj, tohle asi nemusím poslouchat. Ale zas ten druhý pohled na to, že jo, řeší kdy jakou alergii, úplně všechno, ale najednou tady na to může kašlat, protože je nějaká výjimka. Já stejně, i když na to mám alergii, tak používám sprchový gely, ale včera mě po tom sprchovém gelu svědělo sice tělo. Oni jako existují, to mi taky psala v minulosti nějaká holčina, že pro alergiky existují speciální sprchový gely. Jenomže já nemám prachy na to, abych si ten drahý sprchový gel koupila, co je pro alergiky. Já jsem Adéla, jsem někdo. Mám od vás spoustu peněz, ve kterých se můžu rochnit, ale nemůžu si koupit sprcháč, protože na to nemám. Ale ne, tak se vší vážností. Ty seš Adéla, seš někdo. Lidi obíráš o peníze, ale najednou nemáš peníze na sprcháč. Neříkal jsem to tak náhodou? Já na to nemám prostě. To se kupuje, myslím, že v lékárně, jestli se nepletu, ten speciální sprchový gel pro alergiky, ale já na to nemám, to je moc drahý. Klidně se utopíš v kafe od Starbucks, ale sprcháč je drahý. Takže já používám normální sprchový gel, i když na něj mám alergii. Já myslím, že už stačilo. To video má skoro půl hodiny. A všichni víme, že bulvár většinou věci zveličuje a tak nějak si překrucuje pravdu, ale zrovna v tomhle ohledu si myslím, že Extra.cz to napsalo docela dobře. V neděli uspořádala Pulcová stream na TikToku, který byl plný obhajob, přiznání, hysterických výstupů, pláče bez slz, to jsme mohli vidět, a samozřejmě omluv, to už jsme moc neviděli. Kromě lékařských zpráv jako důkazů o tom, že prodělala v dětství operaci srdce, má neepileptické záchvaty a o dost méně alergií než tvrdila. Vyvrátila, že by kdy byla těhotná, natož aby zažila opakovaně potrat. Chtěla jsem se tady všem maminkám a tatínkům, co zažívají, že se jim narodí miminka nebo zažili porod, strašně omluvit za to, že jsem si vymýšlela porod. Byla to největší krávovina světa, co jsem kdy mohla vypustit z té své nevymáchané hubičky. Jo, tohle opravdu řekla. Začala natahovat. Chtěla jsem se omluvit všem nemocným lidem, že jsem si vymýšlela choroby a že jsem si vymýšlela panické ataky. Pokračovala ve výčtu svých lží. Od chvíle, kdy youtuberka Adéla Pulcová alias Šopaholik Adél, youtuberka, začala randit se svým novým amantem Josefem, snaží se jít do sebe. Poté, co věnovala své oblečení a plišáky na charitu a přispěli společně částkou 1000 korun přes neziskovku organizaci na léčbu malé holčičky, čímž se nezapomněla pochlubit na Instagramu, přišel šok.
To nejspíš opravdu udělala, opět si tím nezapomněla pochlubit a opět nezapomněla pokazit jméno oné holčičky. Je moc hezký, když člověk může a přispěje, ale nikdo se tím prostě nechlubí. A je úplně jedno, jak moc si potřebuješ očišťovat jméno, karmu, nebo třeba i tu kopu hnoje, kterou vidíš, kdykoliv se podíváš do zrcadla. Bizarní influencerka se totiž přiznala ke všem lžím, kterými za své působení na sociálních sítích krmila sledující. Vidíte sledující? Sledující, a ne hejtry, nebo kohokoliv jiného, ale vás, její věrné fanoušky. A vás jí bylo líto a posílali jste dárečky a spoustu krásných věcí. Otázkou ovšem zůstává, zda tyto nápady vzešly z její hlavy, nebo je to pouze iniciativa jejího partnera. No, tohle moc otázka není, mi je jasný, že to je iniciativa právě zmíněného pana manažera, protože ona by s ničím takovým v životě nepřišla. A i s jeho našeptáváním je prostě vidět, taky to nejde. Nejdříve byla v klidu, z ničeho nic pak ale spustila hysterii. Mě se mi smějte, když mi bude 30 let, ale já mám prostě strašnou fobii, strašný strach z doktorů prostě, já se bojím jehel a prostě mám strach z doktorů prostě, já za to nemůžu. V žádném případě se tě nebudu zastávat, ale tady pláčeš na špatném hrobě. Já sám mám ve svém věku příšerný strach z jehel. Jakmile se u doktora dozvím, že mi budou odebírat krev, tak je to na to, abych si vzal dovolenou. A mám to tak od jak živa. Dokonce některými mými historkami z nemocnice se baví celá rodina. Ale víš co, o tom to vůbec není. Nikdo tě nelinčuje za to, že se bojíš jehel. Ale zpátky k článku. Propukla v pláč, v němž ale opět chybělo to podstatné. Slzy. Její strach z lékařů ale neplyne z dětství, nýbrž zcela nepochopitelně z konfrontací s lidmi na ulici. Lidi mi pořád vyhrožují, že mě napadnou venku. Já mám prostě strašný strach prostě sama chodit ven. Nemám panickou ataku, jenom mám prostě strašný strach po tom, jak jsem byla fakt napadená na té ulici. Napadena. Myslíš to, jak ti 3 kluci mávali mobilem před obličejem? Což je ve finále něco, co děláš dnes a denně. Jako jo, bylo to od nich hnusný, ale jako promiň. Co čekáš? Že tě budou všichni uctívat? To v žádném případě. Následoval další příval pláče a totální zhroucení. Já prostě chci, abyste vzali upřímně tu omluvu, že jsem si vymýšlela pořád, že jsem si vymýšlela ty nemoci a chtěla jsem se omluvit všem těm nemocným lidem. Já se vám omlouvám, já jsem vám nechtěla způsobit psychické problémy. Promiňte mi to, lakala Pulcová. Je mi to moc líto, že jste doopravdy nemocní, strašně mě to mrzí, vzlikala na kameru. To si člověk může až libovat v tom, jak může číst normální text. Škoda, že já čtu, jak kdyby to psala Adela. Co ale přišlo následně, vyrazilo všem dech. Všechny slzy zázračně oschly ve chvíli, kdy Pulcová zjistila, kolik lidí její výlev sleduje. 5800 lidí! 5800 lidí kouká na mě. To si děláte srandu, čemu za to vděčím. Já jenom doufám. Já fakt jenom doufám, že někdo to natáčí a dá to na YouTube. Prosím, doufám, že to někdo natáčí celou dobu a dáte to na YouTube. A tím naprosto pohřbila vše, co dosud přiznala, protože všem, co jí její omluvy věřili, muselo okamžitě dojít, že šlo opět pouze o herecký výkon za účelem nahnat čísla. Zazvonil zvonec a kéž by téhle pohádky už byl na dobro konec. A co vy, dětičky, vážně tušíte, že by se mohla změnit? Já upřímně si to nemyslím. Stejně jako Charita i tohle působí jako jedno velké divadlo. Akorát, že tentokrát to má i scénář, scénáristu, režiséra a manažera v jednom. Ten člověk, který ještě minulý týden byl velkou neznámou pro celý svět, tak už je nyní velký manažer. Doufám, že za tady tu parodii aspoň dostáváš zaplaceno. Každopádně se s vámi pro dnešní video loučím a u dalšího zase ahojte.